najděte číslo boxu, které jste dostali e-mailem, SMS-kou nebo telefonicky. Zadejte PIN, jsou to poslední 4 čísla čtenářské průkazky. Zámek otočte do polohy Open a box otevřete. Vyzvedněte své dokumenty a přiložené potvrzení o výpůjčce. Do prázdného boxu nic nevkládejte. Pokud potřebujete vrátit knihy, použijte Biblobox. Výdejní box uzavřete a otočte zámkem do polohy Close. Nakonec se přesvědčte, že je box uzamčen.